Všechno to začalo jako každý normální den. Ono by člověk nevěřil, kolik může změnit jeden telefonát. Dáváš do toho všechno a pak se objeví někdo, kdo ti tohle všechno totálně skurví. To víte, to máte tak, když si děláte srandu z nesprávných lidí. Šéfe, šéfe, uvejte. To je, už to. Pasta jak od Dendy. Zamícháme pastu. Jo, krásně, vidíte, jak se nám to promísilo. To jako má bej, tohle. Ochutnáme? Já. Yeah. Tak, a krásně naservírujeme takhle do toho. Takže, milí youtubeři, takhle krásně vypadají špagety barabiata. A až tohle uvidí pan Por, tak mi určitě zavolá. Dobrou chuť vám přeje František Gastroš. Hele, už mi telefon. Koukám na nějakýho ventila, který si říká Franta Gastroš. Ano. Přiveďte mi ho. Jo. OK. OK. Prdel, kámo, to. Jo, krásně vidíte, jak se nám to propisilo. Oh shit, man. Co to je za strašku? What the fuck, man? To je do prdele, kámo, vole. Až tohle uvidí pan Porej. Teď ti zabije, kámo, ti přísahám, bro. Dobrou chuť vám přeje František Gastroš. Tak to nic. Šéf posílá. Asi víš, co s tím máš dělat. Jo. Ty máš nějaký drobný kam? Jo, podívám se. Thank you.
tam, tak. Jsou top věci, který jsou fresh, tomu věc. Pro mě spíš freshový haro než jen flash. Energia Gordon Flash, radši fresh než trash, no lež. Miluju dobrý jídlo, vaření a cash. Mám rád fresh boty, fresh parfém, fresh gloky, fresh hadry a fresh ňoky, freshovou pastu, fresh stopy, fresh ryby, fresh plody, fresh fory, fresh lody. Yo, pro mě je význam slova fresh, jiný než je pro tebe. Tak neskoušej mi servírovat hnilobu, když se to dojebe. Kurva tam se, co se děje, co je mé. Nemůžeš mít úspěch, když to vojebáváš. Koukni na sebe, jak můžeš dělat kuchaře, když to máš u prdele. Vykašli se na parve a zašírat na ukulele. Udělej si masný lango s pivem do postele. Hlavně přestaň nosit rondon, táhni do prdele. Uvědom si, kuchař není jenom práce, kriple. Je to mnohem větší zodpovědnost, zjistíš rychle. Neuspěješ, pokud místo lžíce držíš vidle. Proto pro mě kuchařka má význam asi jako bible. Život je fresh, ano přesně tak ho vidím já. Fresh, žádný vlas mě nezajímá. Nehodlám si pohled měnit, tak buď stejný, buď fresh a přijď do změny. Život je fresh, ano přesně tak ho vidím já. Fresh, žádný vlas mě nezajímá. Fresh, nehodlám si pohled měnit, tak buď stejný, buď fresh a přijď do změny. Zůstávám fresh, čistý jako voda ze skal. Vidím jen lež, tohle je důkaz, že jsem nespal. Neříkej nic, vidím jak jedeš polotovar. Ukaž mi fresh rybu, která nosí v řece obal. Ještě jedna chyba jména, budeš nosit protézu. Pokud tu vidím tě kombinovat steak a fritézu. Používej uši, jak můžeš mrazit sushi. Dám ti šok na minus 20, taky ztratíš duši. Kupuješ fresh, zajít si v pytli, je to bullshit. Lepší jít ven, zažít trh na vlastní kůži. Každý den chci v ruce zboží fresh a kruži. Já mu dám péči, ty si ho můžeš užít. Námám radu do života, pokud chcete raritu. Radši zaplatit si víc, pak poznáte kvalitu. Dobře jíst je v dnešní době číslo jedna. Fresh suroviny tolik, není problém sehnat. Život je fresh, ano přesně tak ho vidím já. Fresh, žádný vlas mě nezajímá. Fresh, nehodlám si pohled měnit. Tak buď stejný, buď fresh a přijď do změny. Život je fresh, ano přesně tak ho vidím já. Fresh, žádný vlas mě nezajímá. Fresh, nehodlám si pohled měnit. Tak buď stejný, buď fresh a přijď do změny. Když jste toho klamu našli? Já jsem šéfa. No, to jsem přivadil. OK. Dělej, kuchaři. Na zem. Tak tady ho máte, šéfe. Musí ti dovolat, co? No, co mi jako uděláš před tolika lidma? Je to tvoje, kámo.
vás youtuber František Gastroš a dnes se naučíme vařit špagety barabiata. Pravé špagety barabiata. Pravé italské těstoviny z hrníčku. Voda se nám vaří, tak budeme moc asi začít. Ahoj. Takže kvalitní pastu je důležité před použitím zlomit a hodit do vroucí vody. Zamícháme, já používám na to zásadně nůž, abych si neušpinil jako další jiné věci. Zamícháme pastu, aby se nám neslepila, což vidíte, že se nám neděje. Olej máme rozehřátý, tak tam dáme zarestovat krásně ty žampionky. Slyšíte, jak to krásně prská? Až teď. Tak, to je ono. Jo, krásně vidíte, jak se nám to promísilo. Tady vidíte, jak se nám krásně dělá pasta. Zapomněli jsme na česnek. Tak ho tam přihodíme teď, to vůbec nevadí. Zamícháme. No, tady vidíte tu strukturu krásně, jak se začíná měnit. Začíná to být trošku hustší. Tak co pasta? Musíme jí trošku pomoct. No, už bude pomalu al dente. No jo, pasta jak od dendy. Kurva, ta pasta se s tobě uvaří. Ochutnáme? Yeah! Nevadí, nevadí, máme pasty dost, můžeme to tady takhle jako nechat chvíli. Tak, slejeme si pastu. Pastu je důležitý jako schladit předtím, aby nebyla moc horká. Tak to dokončíme. Tak a krásně naservírujeme takhle do toho. A teď si to krásně naservírujeme. Nesmíme zapomenout na kvalitní italský sýr. Takže milí youtubeři, takhle krásně vypadají špagety barabiata. A příště si uvaříme gnocchi s pecorínem a až tohle uvidí pan Porej, tak mi určitě zavolá. Dobrou chuť vám přeje František Gastroš.